Ahoj, ahoj, zdraví vás Pavel Vojtek, hostitel podcastu Moje cesta. Vítejte v dnešní speciální epizodě, která by možná měla vyznít jako takové velikonoční poselství od někoho, kdo sice pokřtěný před 52 lety, dlouhou dobu nepraktikující křesťan a znovu se navrátivší k tady téhle víře křesťanské, by vám možná chtěl říct něco k významu velikonočních svátků, tak jak je vnímám já. A možná podat určité poselství takovou netradiční formou. Já jsem teda vůbec nepočítal, že tady tuhle epizodu ani namluvím, ani vydám, protože se vůbec necítím povolaný mluvit. Období, dneska je bílá sobota. Vůbec se necítím povolaný k tomu mluvit. Víc jsem si zažil nějaké své zvláštní vhledy, velmi silné, bych řekl, až skoro pastorační vhledy, které mě velmi překvapily tady v tom mém minulém, řekněme, šestileté období po vlastní uzdravení se z té nevylečitelné nemoci a po různých mimotělních zážitcích. Nicméně chtěl jsem a měl jsem takový silný pocit prostě něco málo říct. Samozřejmě tohle poselství nebude jenom pro mé zdraví hledající, které trápí většinově tady ta diagnóza strašidelná, které se bojí většina euroatlantické civilizace, ale možná by to mohlo být poselství i pro všechny lidi dobré vůle. A tak jsem to i nazval v tom názvu tady téhle epizody podcastu anebo videopodcastu, kteří se na mě díváte. Mělo by to být takové malé svědectví, taková zpověď a následně poselství někoho, kdo vlastně hledal zdraví a našel Boha. A kdo konec konců hledal Boha a našel zdraví. A tak se to všechno se mnou sehrálo, že víceméně jsem těch spoustu věcí pochopil v určitých obdobích tady toho mého post rakovinového období, kdy jsem se vlastně uzdravil bez léku a bez lékařů. Vlastně sám, jenom holistickým způsobem, někdo by řekl silou vůle, někdo by řekl vytrvalostí, někdo by řekl určitou urputností, někdo by řekl s pomocí svých blížních a nejbližších. A já chci říct, že to bylo souhrou všech tady těchto elementů. A jeden z těch elementů byl velmi silný. Proto možná dneska trošku je rozmlouvám v téhle velmi krátké epizodě. A nejlíp ho úplně tady ten element s obrovskou energií popsala moje babička, prababička mých dětí, která to nazvala tak, že mě osvítil Duch Svatý. Ona je velmi věřící, má už 95, teď bude mít 96 let. A já jsem dokonce o ní měl i jednu speciální epizodu o dlouhověkosti. Pokud vás zajímá, jak být zdravý kognitivně, to znamená, je to člověk absolutně myslící. Samozřejmě v 90 skoro 6 letech to tělo už je takové trošku unavené. Takže kdo budete chtít něco málo o té dlouhověkosti vědět, tak se třeba na tu epizodu podcastu podívejte. A tady tato moje, nebo naše oblíbená babička, prababička mých dětí, prostě to řekla, že znala mě mých 46 let. Jo, a ona řekla, že se nemohlo stát nic jiného, než že mě osvítil Duch Svatý. A já, vy, kteří mě posloucháte, víte, když o tom rozmlouvám a používám to mnohdy na mých vystoupeních, různých rozhovorech. A to je ten mimotělní zážitek, kdy vlastně člověk v té zoufalosti, kdy mu zbývá několik týdnů života, vlastně se ocitne na kraji toho života a smrti. Jo, na pomezí. A má tu možnost umřít dřív, než umřel, tak jak to řekl Eckhart Tolle. A začít žít ten nový, ten pravý život, jo, který do té doby absolutně byl zamlžený za nějakou mlhou nepoznání, nepochopení. A proto bych možná chtěl v téhle době, šílené době, kdy
prostě na jedné straně jsme ve válce, takové jako v uvozovkách směšné válce, s nějakým virem, který nikdo nikde neviděl, nevyseparoval, prostě 2 roky nás tady týrají s lockdownama, s prostě téměř povinným očkováním a takovýma blázincema, jo, a až na úrovni apartheidu, jo, likvidují zdraví našich dětí, fyzické, psychické, ale samozřejmě i naše zdraví různýma koerzema, jo, abychom třeba někde vůbec se mohli dostat, jo, a spousta lidí na to naběhne, ale no a když to doplním vlastně, protože je polovina dubna, tak víte, že jsme v takové období, takové války, neválky, jak já říkám, jo, kde naráz ničeho nic se to přeplo, jakoby jak na televizi, jo, když připínáte programy, tak byl program COVID, cvak, program válka, cvak, 3 tečky, jo, to znamená, si každý domyslete, co bude zatím. No, takže ta doba je jakoby šílená, ta doba je tak šílená, protože je absolutně vyprahlá duchovně. To je Sahara duchovní, kde ty lidi vlastně uzamknutí do toho materiálna, do toho ateismu. To je ateismus, ne teismus, ateismus. Kteří vidí, že všechno vlastně to hodnotné kolem nich můžou najít jenom v materii. V něčem hmotném, co si můžou koupit, co si můžou pořídit, čím se můžou ukázat, jo, někomu pochválit, pochlubit, jo, jak jsou oni ti jako jiní, jako lepší lidi, ukázat nějakou aplikaci, jo, na základě toho je někam pustí, jo, to znamená, se cítí jako líp, jo, a přitom jsou duševně vypráhlí a zoufalí uvnitř. Takovým způsobem, jaký já si vůbec nepamatuju, za posledních 30 let, jo, možná jenom někdy jsem já cítil to zoufalství mých rodičů a mých příbuzných, kteří za komunismu vlastně víceméně byli z té situace už tak unavení, protože se to táhlo, se to 10 let. To bylo takové jiné zoufalství. Teď to zoufalství těch lidí nemocných na těle i na duši, kteří volají po nějakém, já nechci říct spasení, ale pomoci, jo, já tomu říkám spasení. A neví, kam se obrátit. Jo? A já právě bych tady chtěl říct jednu věc, jestli zrovna v tyhle dnešní dny by nebylo dobré se tak nějak jako usebrat, uklidnit a dát si tu otázku, v čem je vlastně ta jistota v tom životě, jo? Kde vlastně ty jistoty nejsou žádné. Jestli třeba není dobré se probudit z toho snu, toho materialismu, rozumářství, konzumismu, egoismu a pokusit se najít to naše pravé já, jak já říkám, já jsem ho popsal tak, aby si to lidi mohli představit jako duše. Jo, samozřejmě, my máme i své tělo, jo, které já říkám, že je chrámem duše a mohli bychom si třeba vzít určité příklady, jo, z našich českých moudrých lidí, kterým byl třeba Jan Hus, nebo Jeroným Pražský, nebo Karel IV., svatý Václav, notabene i Tomáš Garrigue Masaryk, náš první prezident, a nebo zrovna v tyhle dny, teda se díváme, u mě je to obrovská vibrace, protože Ježíš Nazarecký byla pro mě v tom mém novém životě velmi významná osobnost, kterou nějakým způsobem hodně vnímám. A jestli třeba není teď ta vhodná doba, tyhle velikonoční svátky, největší svátky křesťanství, křesťanů, kde my úpěnlivě čekáme a očekáváme vlastně to vzkříšení tady tohodle proroka, mesiáše, já nevím, jak to každý může nazvat do té nové doby plné naděje, víry, lásky, tady téhle doby, té hrůzy, strachu, obav, koerze, tlaku, nepřátelství, nenávisti, různého hejterství novodobého, jo, cenzury. Nezasloužili bychom si to. Já jsem o tom přesvědčený a právě proto bych chtěl mým zdravým hledajícím, protože mám vás několik,
takové patronaci neviditelné, kde spolu komunikujeme. Já se vás snažím navést na tu cestu uzdravení, ne léčení, protože já neříkám, že to léčení je ze 100% vždy k ničemu. Jo. Někdy v nějakém vlastně stavu, kdy ten člověk už se dostane do takového klinče, někdy si myslím, že i ty léky můžou dočasně pomoct toho člověka uklidnit. Ale chtěl bych právě vám, mimo ty všechny lidi dobré vůle, ale vám, mým nejbližším, s kterýma komunikuju, říct, že nikdy není konec, dokud ta opona nespadne. Vždycky může člověk vstát z těch mrtvých v uvozovkách, tak jak se to určitým způsobem podařilo mně, kdy jsem byl v největším životním zoufalství a klinči, které mě dovedlo k tomu, že jsem vystoupil ze svého těla. AKA, jinými slovy se tomu říká mimotělní zážitky. A byl jsem v tom prostoru, tam, kam se my všichni vrátíme. V tu správnou dobu a ten správný čas. My tomu říkáme smrt. Mylně. A jsme z toho vyděšení. To znamená, bojujte. Věřte. Třeba se i modlete. Někdo tomu říká meditujte. Jo. Ono mezi tím je trošinku jakoby rozdíl mezi meditací a modlitbou. Myslím, že o tom mám taky nějakou jednu epizodu, ale o to není teď podstatné. To znamená, zkuste vstát z těch mrtvých do toho nového života plného zdraví, lásky. Zkuste se pomodlit za tu milost Boží, kterou jsem dostal. Já jsem o tom přesvědčený, protože z toho stavu, v jakém jsem byl já, vlastně i doktoři říkali, že vůbec to je nepochopitelné, kdy od té doby jsem u nich nebyl a neměl jsem žádné prášky a vůbec nic. Jo. A naopak spíš pomáhám lidem vlastně z tady téhle obrovské šlamastiky. Takže zkuste se naladit na tu obrovskou energii tady těchto svátků a požádat o odpuštění za všechny své hříchy, které vědomě nebo nevědomě jste nebo jsme všichni učinili v tomhle roce, v posledním období, vyspovídat se. Jenom tak před tou obrovskou energií, které každý říkáme nějak jinak. Jo? Je to vyšší inteligence, kosmos, vesmír, příroda a já říkám duch anebo Bůh. Říct, že ten člověk už všechno pochopil, že už přestane žít ten šílený, konzumistický, materialistický život, tady toho bláznoství, hnaní se pořád za něčím a žitím v minulosti a nebo v budoucnosti. A přitom ten život je jenom dnes, jenom teď. A já jsem přesvědčený, že pokud v tom těle ještě zbyla jiskřička té takové naděje, že to, po čem voláte, vyslyšíte, to, že klepete, vám bude otevřeno. Takže to je taková výzva, takové poselství. Doopravdy se obraťte k téhle obrovské autoritě stvořitele právě prezentovaným tímhle biblickým příběhem ukřižování, které bylo včera na Golgotě a následně vzkříšením. Zapomeňte na různé ty aspekty náboženské. Vytvořte si ten vztah přímý, tak jak mám já, lidi se mě ptají, Pavle, ty říkáš pořád, že jsi věřící a v jakém si tom náboženství a jak to, kde chodíš do kostela. Já říkám, ne, já mám vztah a cestu Bohu přímou. Já nehledám žádné prostředníky mimo tady tyhle obrovské osobnosti typu Ježíše Krista. A zkuste to. Zkuste to a uvidíte, že mnozí z vás najdete právě ten pevný bod, tu oporu, ten opěrný bod ve svém životě, protože zjistíte, že všechno je tak, jak má být a že všechno se děje přesně tak, jak má být na základě zákona materialistického světa, kterému se říká zákon akce a reakce a zákon toho duchovní, spirituálního světa. To je zákon příčiny a následku, jinými slovy, zákon karmy. To znamená, pokud nebudete činit, a to jsem vysvětloval mým dětem dneska, pokud nebudete činit jiným například to, co nechcete, aby činili oni vám, tak vám garantuju, že ten váš život se rozáří
když třeba jenom zkusíte si přečíst a třeba i svým agnostickým nebo materialistickým pohledem se podíváte dovnitř na ty mnohovrstevnaté přikázání, těch 10 přikázání a budete se snažit je nějakým způsobem dodržovat, ctít a mít rád sebe a svého blížního, tak jako sám sebe. A potom si nedokážu představit, že jeden druhému člověku budeme dělat takové věci, jaké se dějí teď na východ od nás. Jo? A nikdo nevíme přesně, jak to tam je. Jo? Nikdo nevíme zase tu příčinu. Jo? Všichni se dívají na následek, jo? Jaké to tam je, ale nikdo nehledá tu příčinu. Stejně tak, jak nikdo nehledá příčinu u svých nemocí. A to fyzických i duševních, když jenom, vždycky jenom vidí ten následek do nemocnice, jo, a tam to všechno se snaží řešit a tak dále. Takže každý následek má svoji příčinu. Takže já bych to teď rozšířil vlastně na všechny ty lidi dobré vůle. Zkuste se naladit na tu obrovskou energii toho být jenom lepším člověkem. Tyhle dny, dle mého, možná to někdo bude vykládat jinak, jsou k tomu nejlepší. Využijte těchto dnešních, zítřejších a pozítřejších minut, hodin a dnů určité introspekci, kdy prostě si řeknete, ano, já už chci být lepším člověkem. A ten důsledek toho bude, že ty lidi to uvidí. Uvidí váš příklad a budou vás následovat. Ano, já chci být příkladem. Chci dělat dobré věci, i když se nikdo nedívá. Chci dělat správné věci, i když třeba nejsou pro mě prospěšné. Chci pomáhat lidem, i když to nikdo nechápe. Jo? Chci pomáhat přírodě a všemu. Protože je to naše matka příroda. Jo? Chci tu být. Být tu teď. Ne včera. Hlava obrovská z toho, co bylo včera. To už není. A hnát se za něčím, co bude zítra. Nikam se nedoženete, tak jak jsem se hnal já a stálo mě to skoro život. Takže já si myslím, že možná tady tohle takové velikonoční poselství by se pomalinku mohlo chýlit ke konci a potom vyvrcholení tady tohle krátké řeči bych chtěl říct jedno. To obrovské sousloví, které mnohdy mě benují na určitých sítích. A to je víra, láska a naděje. Mějte víru, že všechno už teď se v lepší obrací. Buďte láskou k svým blížním a pochopte, že to není jenom vaše rodina, ta bližší a širší, ale že to jsou všichni lidi, že všichni jsme jedno. Zkuste se třeba jenom usmát na lidi nebo jim pomoct jenom tak, jo? I když třeba nemůžete pomoct finančně. A potom věřte, že ta naděje toho, že všechno už se děje tak, jak má, při dostatečném množství těch lidí, takhle myslících a takhle to manifestujících, nemůže způsobit nic jiného, že ten systém se celý změní. Ten systém toho zla, proti kterému samozřejmě i bojoval tady Ježíš Nazarecký. Buďme ti, kteří budou následovat tu jeho cestu. Pomoci blížním, uzdravování na těle i na duši. A pokud takhle každý jeden, ne jako někdo za nás, že to udělá, tak jak my v té nemocnici někoho čekám, že to zás udělá doktor, jo, doma třeba manžel, manželka, tady v té naší domovině politici, no, to vůbec nepůjde. My musíme udělat tu změnu. Takže tohle poselství je rovněž výzvou ke změně. Udělejte změnu. Že tak, jak je důležitá změna při nemoci, která si říká rakovina, a ta musí být radikální změna. Vy nemusíte tak velkou změnu udělat, ale udělejte aspoň trošku nějakou změnu. Já jsem ji udělal 360 stupňů a můžu vám říct, že tenhle život, který žiju teď, je nádherný. Je plný lásky, pohody, klidu, uspokojení, naplněnosti. A tohle bych samozřejmě chtěl přát i vám v dnešních svátcích velikonočních. Takže ještě jednou děkuji za to, že jste mě poslechli. Děkuji, že možná se ten šelest, ta energie k vám dostal. Možná vám to něco řekne.
Možná vám to někam nasměřuje. A pokud ne, taky je to dobře. Každý máme tu svoji cestu. Nějak danou, která je řízená naší svobodnou vůlí, kterou máme anebo nemáme. Jo? Kdy chceme anebo nechceme. Jo? Vždycky se spolehneme na nějakou tu naši komfortní zónu. Takže ještě jednou děkuji. Přeji vám veselé, štěstím a láskou naplněné svátky velikonoční. Užívejte si ji v kruhu svých blízkých. Mějte se fajn, budu se těšit příští týden v epizodě číslo 39, která je pokračování minisérie Jak jsem porazil rakovinu. A teď to bude o tom a možná to ani nebudu říkat. Takže ještě jednou děkuji, mějte se, držte se a přeji vám šťastné a veselé svátky velikonoční. Zdraví vás, zdravý člověk, křesťan, Pavel Vojtek, hostitel podcastu Moje cesta, zakladatel edukativního webu mojecesta.org a zakladatel edukativní videoplatformy mojecesta.tv. Mějte se, držte se a buďte hodně zdraví na těle i na duchu.